Pamatujete si ještě kauzu radaru ve městě Varnsdorf? My v Transparenci už jsme během listopadu 2018 obdrželi několik podnětů od veřejnosti, aby jsme se celou kauzou zabývali. Zpracovali jsme si proto analýzu a zaslali jsme dva otevřené dopisy vedení města. K dnešnímu dni jsme však neobdrželi žádnou odpověď. Důležité je, že v současné době se do celé věci vložilo ministerstvo vnitra a jeho výstupy se shodují s těmi našimi. Co je problematické, je především konstrukce odměny pro pronajímatele. Pronajímatel daný radar nejen nastavuje a instaluje, ale zároveň je hmotně zainteresovaný na výsledcích jeho měření, což je nepřípustné. Zároveň, jak uvádí ustálená soudní praxe, nastavení pronájmu tímto způsobem vzbuzuje důvodné pochybnosti o objektivitě přestupkového řízení a zákonnosti získaných důkazů. Vystává tady otázka, zdali město Varnsdorf skutečně chrání veřejný zájem či zájem soukromí. Celou věc budeme dále monitorovat a více informací získáte na našem webu.